Čau, vítejte zpátky na Potítku, kde dneska, stejně jako minulý týden, se budeme věnovat Franzi Kafkovi, ale nebudeme už probírat nějak obecně jeho život a dílo, ale přečteme si jednu konkrétní povídku. A sice Slavnou proměnu, jo, v originále Die Verwandlung z roku 1912. Tady už je zase problém trošku, kam je zařadit formálně, protože obecně se říká, že to je povídka, ale má to nějakých 70 normostran, takže si myslím, že už to spíš hraničí s novelou. Ale jak říkám, pořád dokola tyhle kategorie jsou víceméně jenom škatulky, které není potřeba se jich držet. Začnu dějem. Vzhledem k tomu, že to je krátké, tak ho zkusím převyprávět tak nějak celý, protože to je důležité. Takže protagonista povídky se jmenuje Gregor Samsa. Nebo v české verzi Řehoř, ale já si budu říkat Gregor, protože nemám moc dobré ře. Milý Gregor se jednoho rána z ničeho nic probudí jako nějaký druh hmyzu. On dost často si říká brouk, a já taky asi občas řeknu brouk, protože to je jednodušší. Ale on to není brouk, on v originále není Käfer, což je německý brouk, ale je tam Ungeziefer, což je slovo, které v němčině znamená spíš nějaký domácí škůdce, a může to být třeba komár, ale může to být taky krysa. No, tohle je jako důležité, že on není jenom brouk, jenom nějaký jiná forma života, ale je to vyloženě nějaký škůdce, jo? Někdo, kdo do toho domu by neměl patřit. No a reakce Gregora na tuhle naprosto absurdní a iracionální situaci je opět absurdní a iracionální. Jak jsem říkal v minulém videu, tato dvě slova u Kafky se opakují neustále. Alespoň tedy při jeho interpretaci. Protože reakce Gregora není to, že začne panikařit, jo, pro boha, změnil jsem se ve zvíře, co se to stalo, jak je to možné, ale on přemýšlí velice racionálně. On si říká, no jo, jak to nestihnu vlak, přijdu pozdě do práce. No a teďka přemýšlí, že protože on vlastně živitel rodiny, protože oba jeho rodiče jsou v důchodu a sestra je ještě dítě víceméně. A navíc otec měl obchod, který zkrachoval. No, takže Gregor se teďka živí jako ten obchodní cestující, nebo jak se tomu říká, a zkrátka stará se o rodinu. No, takže jeho hlavní starost v tuhle chvíli není to, že se proměnil v nějakou nestvůru, ale v to, že přijde pozdě do práce. Jo, a přemýšlí, no tak možná, když vyrazím, tak ještě stihnu ten vlak v 8. Jo, a takovéhle podobně velice racionální myšlenky má, vůbec neřeší to, co by měl řešit. No, pak najednou situace pokročí, pro Gregora si domů přijde jeho šéf, ten zvaný prokurista, jo, prostě jeho nadřízený, a opět má s ním takový velice nepříjemný rozhovor. Jo. Ostatně Gregor v těch svých myšlenkách ještě předtím si říká, že vůbec nemá rád, a kdyby rodina nepotřebovala peníze, tak by nejradši mu od srdce řekl, co se o něm myslí. No a ten prokurista vlastně Gregora donutí, aby vyšel z toho pokoje. Jo. Apeluje na jeho rodiče a na to, že byl vždycky svědomitý zaměstnanec, tak proč takhle blbne a proč není v práci. No a Gregorovi, jakožto tomu hmyzu, tomu broukovi, se nějak podaří otevřít ty dveře. No a samozřejmě v tuhle chvíli ho rodina i prokurista spatří, ten prokurista s hrůzou uteče. No a Gregor se na ně pokouší mluvit, ale zjistí, že i když on si myslí, že mluví normálně lidsky, takže oni slyší jenom nějaké ty neartikulované zvířecí zvuky. A v následku toho otec, opět všimněte si, takový problematický, ne moc hodný, despotický otec, zažene Gregora vlastně výhruškami a trošku i násilím zpátky do toho pokoje. No a tak samozřejmě situace se změnila. Gregor už nemůže živit rodinu, takže oba rodiče musí pracovat těžce, i když už jsou staří. A sestra taky musí chodit do práce, přestože je teprve 15 let, a Gregory schovával peníze stranou, aby si mohla začít studovat na konzervatoři, protože to je nadaná houslistka. Ta sestra je jeho paradoxně taky jediná z té rodiny, která Gregora ještě pořád vnímá jako člověka a ne jako hmyz a stará se o něj. Ta matka trošku taky, ale ne tak hodně jako ta sestra, která je tak jako organizovaná a vezme si to jako takový svůj úkol se o Gregora starat, a otec, ten, tomu je to úplně jedno. No a tak ta sestra třeba i zkouší přinést mu tam jeho oblíbené jídlo, no, třeba mléko, které dřív měl Gregor hodně rád, ale najednou zjišťujeme, že on už začíná pomalu ztrácet ty své lidské vlastnosti a začínají v něm převládat ty zvířecí, nebo ty hmyzí. Takže místo toho svého oblíbeného mléka už teďka on chce jíst a nejvíc mu chutnají nějaké odpadkové zbytky nebo schnilé jídlo a podobné záležitosti. Další takovýhle postup v tom procesu ztráty lidství přijde ve chvíli, kdy matku se sestrou jako v dobré víře, aby usnadnili Gregorovi jeho oblíbenou novou zálibu, totiž lezení po stěnách a
po stropě, tak se rozhodnou vyklidit jeho pokoj od nábytku, který mu překáží. Jo, a tady v Gregorovi furt ještě zbývá dost lidskosti, takže on se jim snaží zabránit. A ve chvíli, kdy chtějí vlastně vzít pryč jeho oblíbený obrázek, tak on se ho pokusí jakoby ochránit, vznikne nějaký chaos, který nebudu rozebírat, stejně si to přečtete nebo jste to četli. A kvůli tomu chaosu vlastně na Gregora alias Brouka spadne nějaká flaška a poraní ho na hlavě a zároveň otec ve vzteku po něm hodí jablko. Jo, a tomu zraní, těžce mu zraní záda. Jo, od té chvíli je Gregor ještě ke všemu zraněný a bolí ho to permanentně a je unavený. A ta situace začíná vypadat zoufale. No a jelikož samozřejmě finanční situace rodiny je špatná, tak musí ještě udělat další ústupek rodiče jeho a přijmout do domu 3 nájemníky. Jsou takový velice protivní chlapy, no, třeba oni jim, děvčata jim musí vařit a když jim to nechutná, tak oni jim to jídlo jí zpátky a oni musí vařit znova. No, a samozřejmě rodina se snaží před nimi existenci Gregora utajit, ale jednoho dne ho zapomenou na večer zavřít do pokoje a když těm 3 nájemníkům sestra hraje na housle, tak Gregor, přilákaný vlastně zvukem té hudby pěkné, se vyplíží ze svého pokoje a dostane se v té své hmyzí podobě vlastně do obývacího pokoje, kde se ukáže těm 3 nájemníkům a ti jsou úplně zhnusení, že jaké jsou tam strašné hygienické podmínky a dají výpověď z toho bytu, že už nebudou platit nájem. No a v tuhle chvíli už i ta sestra, ta Greta, která je jediná ještě jakoby se snažila Gregora nějak vidět jako živou bytost, tak i ona už v něm přestane vidět cokoliv lidského. A paradoxně ona je první, kdo navrhne, že by se ho měla zbavit. A přestane k němu referovat vlastně zájmenem on, ale říká mu to, jo, jako nějaká neutrální věc, jako nějaké zvíře. No a tady už de facto to končí. Gregor zkrátka zemře. Nevíme důvod, jestli ztratí vůli k životu, nebo jestli má zkrátka jakoby život délku života jako ten hmyz, který umírá, že je krátce, nebo jestli umře na následky těch zranění, které mu způsobil otec, víme prostě jenom to, že umře. No a na závěr povídky vlastně vidíme rodinu pozůstalé, kteří si vyrazí za město, tramvají na výlet a najednou se začíná všechno v dobré obracet. Jsou optimističtí a těší se na život a říkají si, no Greta už vlastně bude brzy dospělá žena, tak bychom jí měli najít nějakého nápadníka. No, teď ta smrt toho Gregora vlastně je pro tu rodinu vysvobození a najednou oni úplně najdou chuť do života. Jo, a tím celá knížka končí. Co si z toho vzít? Těžko říct. Nebo jak to interpretovat? Tady je problém s tím, že ten vypravěč je, jak jsem zmiňoval v jednom minulém videu, heterodiegetický, to znamená, že on není součástí toho příběhu a navíc je absolutně ukrytý. Ten vypravěč nijak neprojevuje emoce, nic nehodnotí, neříká, co je důležité, neříká, na co bychom si měli dát pozor, prostě to píše jakoby formou reportáže nějakého očitého svědka, kterému je vlastně jedno to, co se děje. No, ten vypravěč prostě jenom popisuje buď to, co si myslí Gregor, anebo to, co se děje v tom domě, kde se celá ta povídka odehrává. A na základě toho my nemáme žádná vodítka, jaká interpretace tohohle díla je správná. A teďka, jak si vezmete jakoukoliv literární školu, teoretickou, tak ona si to vyloží po svém. Opět můžu doporučit své video o literárních školách, kde jsem to rozebíral podrobně, ale už v minulém videu jsem zmiňoval, že při výkladu Kafkova díla se často používá ten takzvaný pozitivismus. To znamená, že my usouvstažňujeme fakta z života autora nějak s jeho dílem. Nebo projektujeme fakta z autorova života do jeho díla a na základě toho je vykládáme. A tady by to fungovalo výborně. Jo, protože my víme z Kafkova života, že z celé rodiny měl nejbližší vztah se svojí mladší sestrou, Otlou. Stejně tak víme, že měl zkrátka strach z otce, který byl na něho hrubý. Opět tedy ten otec zraní Gregora a je na něj i verbálně nebo slovně ho uráží. Případně tam je ten protivný nadřízený byrokrat. Tohle všechno funguje a v tomhle případě asi pozitivismus bych toleroval více než v jiných případech. Takže tady zkrátka podobnost Kafkova díla s jeho životem se jenom těžko popírá. Jako rozhodně by nám to mělo sloužit jako nějaké vodítko nebo jako jeden z faktorů, který by měl ovlivnit naši interpretaci. Potom samozřejmě už v minulém videu jsem zmiňoval, že existencialisté ty milují Kafkovo dílo, především Proměnu. Na YouTube je k dispozici 3hodinová přednáška, která vykládá existencialisticky Proměnu. A ta přednáška celkově je vlastně mnohem delší než samotná ta knížka nebo celá ta povídka.
No. Samozřejmě tady s tím souvisí v existencialismu jednak ten motiv změny. Opět mluvil jsem o tom ve videu o skupině 42. Pocit toho, že nikam nepatříme, že ten náš život je vlastně k ničemu. No. Dokonce marxisti rádi rozebírají po svém Kafkovu proměnu. No, vykládají to jako kritiku kapitalismu, což mně přijde jako dost málo pravděpodobné. Sice tam je ten protivný nadřízený z té firmy Gregorovi, ale nevím, jestli má smysl jako celou proměnu brát jako kritiku kapitalismu. No a taky se na proměně vyřádí třeba freudianská psychoanalýza. Že? Možná víte, že v literární vědě je Sigmund Freud dodnes velice populární, i když co vím od kamarádů psychologů, tak v odborné psychologii už vlastně se Freudovy myšlenky ukázaly jako víceméně neplatné. Ale ve výkladu literatury se Freud pořád hodně používá. Jednak opět můžeme pracovat s nějakým tím oidipovským komplexem, že nějaký odpor k otci a podobné záležitosti. Případně taky s tím, nevím přesně, teďka se omlouvám všem psychologům, ale jsou ty termíny jako kolektivní nevědomí nebo podvědomí. Jo? Na základě čehož vykládal Freud sny, že my jsme třeba měli v dětství nějaký zážitek, který nám utkvěl vlastně v podvědomí, ale my jsme to potlačili a ten zážitek se nám potom vrací v nějaké jiné formě, třeba ve formě děsivých snů. Jo? A opět tady to docela dobře sedí na proměnu. My třeba můžeme říct, že zkrátka Kafka v sobě potlačil nějaký traumatický zážitek z dětství a on se mu potom vracel ve formě nějakých zvrácených představ surrealistických, jako je třeba to, že se člověk promění v brouka bez nějakého logického důvodu. No. Takže i psychoanalýza nebo psychoanalytická literární kritika má proměnu moc ráda. Já jsem s Kafkou hodně dlouho čekal, vidíte, že teď je až nějaký 48. díl nebo kolikátý, a to je proto, že já sám jsem u jeho díla trošku bezradný. Protože já se vždycky snažím držet těch strukturalistických metod a pracovat jenom s tím, co je dostupné v textu, nebo aspoň v kontextu autorova díla, ale zrovna u proměny tohle prostě nefunguje. Jsem si jistý, že existuje i nějaká strukturalistická interpretace proměny, já ji neznám, ale sám bych ji vytvořit nedokázal, protože prostě pokud chci interpretovat proměnu a nepoužiju k tomu informace týkající se i autorova života nebo nějaké jiné prvky, jako je filozofie, třeba ta existenciální, a pokud tyhle všechny postupy zavrhnu, tak co mi zbyde? Jenom absurdní příběh, ze kterého se nejde vzít žádné ponaučení, který nedává smysl, který odporuje pravidlům skutečného světa a který navíc není ani v nejmenším zábavný, není nějak poučný, je akorát depresivní a použiju slovo divný. No. Takže já jsem se kvůli tomhle Kafkovi dlouho vyhýbal a zároveň sám jsem dost bezradný s tím, jak si tuhle povídku interpretovat. Asi nejbližší je mi to pojetí existencialistické, ale opět nevím, jestli je to nejlepší nápad. Já jsem asi před 2 týdny byl v Německu, kde jsem přednášel o Kafkovi a tam mi dokonce řekli, že v Německu už Kafku odebrali ze středoškolského učiva, že už se o něm ani neučí. Jo, opět z těch důvodů, že učitelé asi moc nevědí, co by o jeho díle řekli. A zároveň i proto, že prostě moc nevíme, jak se ho interpretovat, co si z toho vzít. Ale podle mě asi nejužitečnější interpretace nebo nejpraktičtější interpretace pro náš život může být tak, že tohle celé dílo, ať už proměnu, anebo veškeré Kafkovo dílo, si můžeme zkrátka vzít jako nějakou extrémně komplikovanou a sofistikovanou metaforu, řekněme, situace člověka, který je uvězněný a ztracený ve vlastním světě, jo? Ve světě, který je plný paradoxů a nezdravých vztahů. Jo, vemte si, co jsem říkal v minulém videu. Kafka byl menšina uprostřed menšiny, neměl vlastně jasně definovanou svoji národnost, měl komplikované vztahy s rodinou, neměl příliš rád svoji práci, nebo aspoň ho zdržovalo od psaní a nedokázal navázat dlouhodobý vztah se ženou. Všechno v jeho životě bylo paradoxní, komplikované, ambivalentní a tak podobně. No, takže myslím, že tohle je asi podle mě nejlepší způsob, jak při četbě Kafkových děl, jak k něm přistupovat, jak se interpretovat. Takže tohle by stačilo ke Kafkovi. Opět, kdybyste chtěli, můžeme se do budoucna vrátit třeba k některému jeho románu. No, třeba k procesu, k zámku, k Americe. Ale v příštím videu jsem se rozhodl, že udělám něco, na co už jsem se dlouho chystal. Podobně jako jsme dělali video o teorii verše, o tom, jak se dá vypočítat poezie, tak příště bych se chtěl vrátit k těm termínům, jako je diegesis a jaké jsou druhy vypravěče a jaké jsou druhy tzv. Fokalizace, to znamená, odkud vidíme, co se v tom příběhu odehrává a tak podobně. A tomuhle vidnímu oboru se říká narratologie.
Omlouvám se, tenhle díl bude pro vážné zájemce o literaturu nebo pro vysokoškoláky.